následující městská hranice Jirkov. Poté nastoupí následující složení. 1. Švart Marian, 5. Kristof Karel, kapitán, 11. Finadík Deny, 15. Boho Petr, 12. Ambrož Roman, 6. Málek Jan, 13. Vávra Tomáš, 4. Jan Petr, 9. Král Jan, 7. Haviar David, 8. Píro Ondřeji. Vydání jsou připraveni. 10. Nedvěd Jan, 3. Hron Tadeáš, 2. Lečman Marek. Tomáš nastoupí zásek i složení. 1. Zasla Matěj, 2. Bergl Josef, kapitán, 4. Horák Jan, 5. Koláš Robin, 8. Koudelka Matěj, 9. Koudelka Adam, 10. Vlasák Tomáš, 11. Robin Jan, 13. Procházka David, 15. Čechák Václav, 17. Říška Mila. Vydání jsou připraveni 3. Levý Zbyněk, 6. Novák Zbyšek, 7. Novotný Tomáš, 12. Cimrman Rudol, 16. Lázlo Miroslav, 23. Říha Miroslav. Projekt rozhodčí dnešního utkání. Hlavní rozhodčí pan Vítan Viktor, prvním asistentem pan Ondřej Matěj, druhým asistentem pan Pašek Lukáš. Delegátem fotbalové asociace je pan Horský Miloš. Přeji vám příjemný sportovní zážitek. Vamos a ver, la pelea, ahí viene.
kruh, pojďte taky.
Stávej! Tam se jí vejde. Odiskej!
Graldu, Graldu! Graldu, hraj! Boris, ať tě nepřehodí, jo? Graldu! Lajnu! Za mnou, Graldu! Bez rukou hraj, Nebaď se na něj! Na minuta utkání hostujícím týmu ze žlutou kartou hráč číslo 8, Bílo Ondřej. Come on.
normální, ty. Ej, nebudu hádat, já to nebudu. Ej, nebudu hádat. Ačo, střebalon! Ačo, střebalon! Ačo, střebalon!
Dobře, dobře, Pepino, skvěle!
Nevím, co se rozčuluješ, už to neumíš odat, táhni domů. Pitomče. Thank you.
Kluci. Třicátá první minuta utkání, domácí zvyšuje na 2-0 a gól dává hráč číslo 9, Koudelka Adam. Tak,
tam je, ty vole. Nám, ty vole. Tomu se říká malá domů. Ha ha ha.